Jo, to musíš říct Hršelovi, aby něco takového tady rozjel nějaký platy. My jsme na nevěděli ještě, já už jsem jako měl pár plánů a to nevěděl, ale my spolu máme výborný vztahy, ale on je takový skeptický, víš, no to lidi na hovno, jako moc se mu nechce do těch změn. A jestli chceš, tak si to zkus. Na starty už to nevidím, ale mohli bychom se volit. Těba, ty starty už by mě bolely teďka, tyjo. Bo... Tomáš.